tak pro nás trošku hořká pilulka na závěr, protože si myslím, že jsme dobře pracovali, dvě třetiny jsme byli v zápase a akorát bohužel se hraje na 60 minut a nám nevydržela ta koncentrace až do konce a hned první nebo druhý střídání jsme dostali na 2-1 ze situace, z které jsme se chystali, protože víme, že prostě v Vsetín hraje nátlakový hokej a přesně tyhle situace on umí proměňovat z těch dorážek, ze střelby přes obranu soupeře a prostě to hrne na domácí malým hřišti a to bylo to. Skočilo to na 2-1. Nicméně jsme samozřejmě pracovali tvrdě, akorát tam bylo to, že jsme si nepomohli přesilovkou, to byl druhý klíčový bod. Po tom druhém gólu byly vlastně přesilovky, kde my místo, aby jsme si pomohli přesilovce na to, ještě aby jsme byli v zápase, tak jsme potom inkasovali ve 3-4. Jo, takže to bych tak asi zhrnul celý. Já nicméně v takové sestavě, jaké jsme, můžu tomu týmu poděkovat. My jsme tvrdě pracovali a domácí jsou velmi silní, jako na domácím hřišti, tady je obrovská podpora diváků. A ta kvalita domácí je obrovská. Takže pro nás říkám škoda, že nevydržela koncentrace 60 minut. Zápas to byl těžký a myslím si, že v první třetině jsme těch gólů měli dát víc a asi by byl klid. A ve druhé tu máme takovou, jakou máme. A ve třetí si myslím, že už to bylo takhle, jak to mělo být v první, no, prostě už nám to tam jako napadalo a myslím si, že ten tlak už tam byl hodně velký a asi zaslouženě 5-2, no. A chtěl bych vám popřát pěkný jako Vánoce všem za náš tým a sejdeme se za týden.